Takže čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. A jako obvykle se omlouvám, že kolem videa jsou černé pruhy. Ale to teďka nebudeme zahrnovat do videa a koukneme se na nový update. Vůbec nevím, co to je. Ještě jsem vůbec neskoušel, nedíval jsem se na žádný videa na YouTube. Prostě jenom tohle a Demon's Portal. Jo. Tak jdeme do toho. Já vůbec nevím, co to je, co se tam bude dělat, jestli z toho jde získat nějaký epic, to je prostě pro mě úplná novinka. A jdeme teda na to. Aha. Tak už vím možná, co to je. Výdrž! Omega! Trošku moc velká výdrž. Já bych ji nejspíš ubral i víc, ale... A jo? Tak to se dá... To bude... Takhle budu zdolávat po procentu. A může to zdolávat úplně celý cech. A jo, tak schválně kolik tomu ubere kokosák. Tak takhle to funguje. A to mě zajímalo, co se stane, až to zničím. Tak kolik? Furt 99? Kokosák zklamal. S elixírama bych tomu bral víc, no. A elixír necháme elixírama. Hodil jsem vécko. Hodil. A tohle... K tomuhle videu připojím finish, poslední procento. Já tohle video dám na YouTube, nechám to tam, ať se na to můžete kouknout. Pak to video stáhnu z toho YouTube, připojím k tomu to finishovací, až jakoby to video, v kterým zničím tu krysu. A dám to zase na YouTube. No tak na to video se můžete pak podívat pak. A v tomhle krátkém videu čau. Tak a teďka je menší doplněk. To jsem včera nevěděl. Tady tato krysa level 200 si každý den doplňuje všechny svoje životy. Takže tím pádem to asi nedám. Uberu jí tak maximálně 99 životů, což vůbec nemá cenu vůbec zkoušet, protože to by ten cek musel být o hodně větší. A já tam nikoho jiného nechci, takže tu krysu sundám až za dlouho. Tak to je takový malý doplněk, tak asi tak za rok, až ho sundám, tak vám natočím další video. Čau.